Ať si říkal, kdo chtěl, co chtěl, nemohl jsem se té myšlenky vzdát. Věděl jsem, že je dobrá. Přesvědčil jsem se, že je uskutečnitelná. Říkal jsem si pořád, když to dokážou jinde, proč bychom to neuměli také my v Československu? Proč bychom taky my nedokázali vybudovat zajímavou zahradu, dovážet a vyvážet vzácnou zvěř? Musíme dovést domů do naší vlasti velké skupiny zvířat, abychom je mohli, bude-li to třeba, vrátit sem do Afriky zpátky. Jaký tragický osud čeká ta nádherná zvířata, která máme tolik rádi? Přijel jsem do Ugandy právě včas. Kdybych měl jet až za 2-3 roky, přišel bych s křížkem po funuse. Já vím, znám ty laické představy o tom, že se po Africe prohánějí obrovská stáda zvířat. Ale to je omyl, protože zvířata v Africe nenávratně mizí. A jednou, nebude to dlouho trvat, zůstanou zachována jen v národních parcích. Kdyby jen slavný český zoolog Josef Wagner věděl, jak moc jsou jeho slova dnes pravdivá. Od jeho cest uplynulo více než 50 let a tvář Afriky se výrazně změnila. Mnoho zvířat bylo uloveno a vytlačeno až na pokraj vyhubení. Podobný osud postihl i zvíře, o kterém bude tento film. Buličci, ahoj. No nazdárek. No pojďte se podívat, honem. Zvíře, které vidíme za mnou, není obyčejná stepní zebra, ale je to nejsevernější a také nejvzácnější podruh zebry stepní, zebra bez hříva. Když se na tu zebru zadíváme, tak vidíme, že opravdu nemá hřívu. Tato zebra je unikátní právě tím, že i když v minulosti byla ve velkých stádech v Ugandě a okolních státech, tak dneska se vyskytuje jenom na nejsevernější cípu Ugandy v malých počtech, možná 100 kusů, to nevíme přesně, a je velmi ohrožená tím, že je vytlačovaná lidmi. Na pochopení příběhu se musíme vrátit do 70. let minulého století. V té době byl ředitelem Zoo Dvůr Králové Josef Wagner, který během 8 náročných transportů přivezl do Čech kolem 2000 afrických zvířat. Kromě nosorožců, žiraf a různých druhů antilop bylo mezi nimi i 27 zeber bez hřívých. Na světě je jenom 9 zoologických zahrad, které chovají tyto zebry. Jsou to všechno potomci Wagnerových transportů a je to v počtu okolo 40 jedinců, což je tak velice malý počet, že když se stane cokoliv, tak tato zebra opravdu může zmizet z povrchu této planety. Nikdo přesně neví, kolik zeber bez hřívých se v Africe ještě vyskytuje a právě proto jsme se rozhodli to zmapovat. K tomu, aby jsme zjistili, jak se zebry mají ve svém přirozeném výskytišti, se vydáváme do Ugandy. Pod vedením Zoo Liberec a Zoo Dvůr Králové jsme dali dohromady tým zkušených zoologů, jejichž úkolem bude důkladně prozkoumat populaci zebry bez hřívé v Africe. Zvířata, která byla z Ugandy transportována do Čech, musela absolvovat dlouhou a náročnou plavbu přes moře. Nám cesta trvá jen pár hodin. A jsme tady, v Ugandě. Zemi, která se nachází přímo na rovníku. Seznamujeme se s místní agenturou, která nám bude v naší africké misi následující 2 týdny pomáhat. Tak jsme se vyspali, najedli a vyrážíme na sever. Tam jsou 2 místa, kde by se mohla nebo měla vyskytovat bezhřívá zebra. My doufáme, že je uvidíme. Je to jednak přírodní rezervace Pion Upe a jednak Národní park Kidepo. Jdeme. Je to nezvyk. Trochu jiný svět. Spousta lidí. Motorky, auta, zmatek, ale zajímavý. Opouštíme hlavní město Kampala a vydáváme se směrem na sever stejně jako kdysi slavný Josef Wagner. Smog a asfaltovou silnici postupně střídají prašné cesty a bohatá zelená vegetace. Cílem téhle výpravy je tak trochu zmapovat populaci bezhřívé zebry v rámci Ugandy, protože informací o tomto zvířeti je velmi málo. My jsme si říkali, že
Jediný způsob, jak to zjistit, je prostě sebrat se a do Ugandy zajet a zkusit se dostat na místa, kde by teoreticky ta zebra bezbřívá mohla být. Tou první lokalitou je přírodní rezervace Pian Upe. K hranicím rezervace přijíždíme se západem slunce a doufáme, že se nám zítra podaří nějaké zebry najít. Je časně ráno a savana se probouzí k životu. Čeká nás dlouhý den. Setkáváme se se strážci parku, kteří nás budou po rezervaci doprovázet. Název rezervace Pian Upe je odvozen od dvou znepřátelených domorodých kmenů. Karamojanů ze severní Ugandy a Pokotů ze sousední Keni. Ty zde dlouhá léta vedli ozbrojený konflikt, který se stal prokletím celého území. Zvířata byla ve velkém zabíjena pytláky a vstup do této oblasti byl pro běžného návštěvníka téměř nemožný. Je to koc, kudy kaman rejt, kde karamojan skaus. Nende karamojan skudu gan rejt, kde pokoc. So that is where conflict comes in. Because of the poaching, all the animals went down. So the few that we are now having, they are multiplying because of peace. Doufáme, že to je i případ zeber a že alespoň několik kusů přežilo tuto krvavou etapu největší přírodní rezervace v Ugandě. Poslední informace o zebrách bezhřívých ve přírodní rezervaci Pian Upe se datují někde do konce 90. let, kde byla monitorována malá skupina asi 10 zvířat. Od té doby ty informace byly velmi sporé a spíš se předpokládalo, že zebry bezhřívé v Pian Upe už vůbec nejsou. Přecházíme rezervaci z jednoho konce na druhý, ale zatím bez úspěchu. Některé cesty se zdají být díky vysoké trávě téměř nepřístupné, ale pevně věříme, že strážci vědí, kam směřujeme. Občas v dálce spatříme ojedinělé skupinky zvířat, ale při sebe menším vyrušení nám utíkají z dohledu. Jasná známka pytláctví. V tom se ale stane něco, v co jsme ani nedoufali. Náš řidič najednou zahlásí, že vidí zebru. Zebru. Kenny ze zebru? Tamhle do pozemí. Zebra. Zebra. Pokud jsou bez hřívy. Ty jo. Se zdočkal. Máme. Hnedka první den safari. Hnedka první den. No vidíš to, jaký jsem splněný. Vidím 6. Jo, ještě tamhle 2. Já sám musím říct, že jsem měl husí kůži až na zádech a ty pocity byly úžasné. Pro někoho obyčejná zebra, ale pro nás to znamená mnohem více. Je to důkaz toho, že zebry bezhřívé dokázaly čelit obrovskému loveckému tlaku a ačkoliv v malé populaci, přežili tu od dob Josefa Wagnera až do současnosti. Pian Upe se nám povedlo pozorovat 15-člené stádo zeber. Podle místních rangerů je v Pian Upe aktuálně okolo 40 zvířat. Viděli jsme zebry. První část mise je úspěšně za námi. Máme důkaz, že se zde zebry vyskytují. Budou však potřebovat velkou pozornost ochranářů, aby se je zde podařilo zachovat i nadále. Čeká nás však ještě jedna úloha. Ta nás zavede zpět k inženýru Wagnerovi, který v těchto místech strávil důležitou část svého života. No tady vidíš přesně, jak to chytali, že jo. Laso, žirafy chytit na dobedny. Myslím, že to byl největší transport, který se nikdy v životě už nebude opakovat. No tady vlastně 1910 zvířat jsem napočítal. Význam Wagnerových transportů je nedocenitelný. On už ve své době byl vlastně takový vizionář, takže věděl, že aby jsme tu přírodu v té Africe mohli třeba zachovat, tak je dobře mít nějaký zázemí, mít nějakou genetickou banku, odkud by se dalo potom později třeba brát. Tady třeba je to lokace toho tábora, jo, ty Nabisvy přímo. Náš kemp Nabisva stojí po proudu řeky, vzdálen asi 0,5 kilometru od této silničky, ukryt v buši pod starými stromovými akáciemi. No takhle to vypadalo ty ohrady, tohle ten kemp. Díky Luďkovým informacím z knih již víme, kde přibližně by se měl nacházet původní Wagnerův odchytový kemp. A protože je to na hranici Pian Upe, rozhodujeme se, že se pokusíme toto historické místo najít. We think that the camp is in this area.
Místní strážci zorganizují výpravu a společně se vydáváme na místo někdejšího kempu s názvem Nabisva. Po příjezdu nás tam dokonce čekají dva starší pánové, kteří ve Wagnerově kempu kdysi pracovali. Michael. Lokia. This one. Michael Lokia. Tihle jediní pamětníci dokonce nemají problém po 50 letech poznat své tehdejší kolegy na fotkách. And he's saying this is their Land Rover they are using. Perfect. Připadá nám to téměř neuvěřitelné. Díky těmto dvěma pánům jsme objevili zapomenuté místo, které je dnes sice pokryté vysokou travou, ale kdysi zde stály obrovské dřevěné ohrady, takzvané bomy, plné odchycených zvířat. A jejich potomci dnes žijí v našich zoo. So this is still a portion of the road, still existing as it was that time. Yeah. Ti dva lidé, kteří ty časy pamatovali, nám naprosto perfektně určovali přesná umístění jednotlivých bomb, kde byla která zvířata. He said this place here was for hippos and then other animals like the elands, giraffes were on the other side. He was working together with him. And others who have left the earth, they have all died. Myslím, že to byl objev velký a ještě větší než pro nás se zdá, že byl pro místní komunitu. Zareagovali snahou o obnovu, zareagovali snahou o vytvoření jakéhosi edukačního centra, kde by všechny tyto informace byly soustředěny. The discovery of the Biswa camp was remarkable because actually that begins the history that we have between us and Czech Republic in terms of conservation. When you are telling about the animals in the zoo, the story will not be complete unless you mention Camp Nabisso. Maybe one day some animals could go back to Uganda from European zoos. Yeah. And this circle would be closed. Yeah. Natankujeme auto po Africku a vydáváme se na poslední a hlavní bod naší cesty do Národního parku Kidepo. Čeká nás dlouhá a hrbolatá cesta na samotný sever Ugandy. Místní tomu říkají pravá africká masáž. Po rozbahněných cestách vyjíždíme hlouběji do nejsevernější a zároveň nejchudší provincie Ugandy s názvem Karamoja. Extrémní chudoba, omezené zdroje potravy, pastvy či vody zde způsobily několik let trvající ozbrojený konflikt. Now it's coming to 5 years since they changed the things. Before it was dangerous and there was the government wasn't allowing you to pass without any security or any or like a policeman, but now you can move freely without disturbing. Po 8 hodinách konečně projíždíme branou parku. Do základního tábora přicházíme po tmě a usínáme plní očekávání, co nás další den potká. Nacházíme se v Kidepu, kam jsme dorazili včera až ve večerních hodinách, přesto jsme viděli velkou spoustu zvířat. Teď je něco po 7 hodině ráno a my vyrážíme na ranní safari a doufáme, že toho uvidíme ještě mnohem víc než včera. Jakmile opustíme brány tábora, pozorujeme kolem nás velké skupiny zvířat. Národní park Kidepo je právem považován za skrytý poklad Ugandy, neboť kvůli náročné cestě se sem vydá jen málo který turista. Díky tomu se však ocitáte téměř sami uprostřed této neporušené africké divočiny. This is one of the most prime parks that we have in Uganda. Těžko se to vyjadřuje, vypadá to naprosto uchvatně. Ty scenérie tady jsou úžasný. Parkem projíždíme spletí prašných cest. Neustále jsme obklopeni stády buvolců stepních, buvolů kaferských, antilop losích a vodušek kop. Co se to tamhle plíží? Konečně jsme však narazili na zvíře, za kterým jsme sem přišli. Už z dálky je poznat, že zvíře má poraněnou nohu. Vyrážíme blíž, abychom se přesvědčili, zda náhodou nejde o zásah pytláků. V tomto případě je to však přirozené zranění. If you don't see any way on it, you don't need to intervene. His chances of survival are few because she's alone. I taková je africká savana. Nádherná, ale zároveň krutá.
Tvrdý boj o život nevždy končí šťastně. O tom svědčí i nález mrtvého buvola, který na následky zranění z boje umřel v nedalekém vodním napajedle. Žerou nás cece mouchy. Bestie. Netrvalo to dlouho a narážíme na první skupinu zeber bezhřívých. Vidím jich 6 tady. Zbývá klisna z hříbě. Jo. Jsou teď vidět. To hříbě je maličký, to je... To má 14 dní max. Každé stádo a všechny jeho jedince pozorně počítáme a zaznamenáváme, abychom dokázali odhadnout celkovou populaci zeber v parku. No počkej, kamaráde. Tamhle je další stádo. Dnešní den se vyvedl mimořádně. Celý náš expediční tým je, myslím, naprosto excitovaný tím, co se dělo, protože od samého rána jsme potkávali malé skupinky, větší skupiny zeber. Jo, tamhle máš hřebce. Stop, please. Následující dny trávíme neustále v terénu hledáním dalších zvířat. Kromě počítání zeber se nám podařilo pozorovat i pár zajímavých projevů jejich chování. Tak teď jsme měli možnost, naprosto úžasnou možnost, sledovat projevy dominantního chování od hřebce, který velký harem nemá, je s ním, chodí s ním jenom jedna klisna, patrně s jeho hříbětem. Tohleto trio následovala skupina hřebců, my tomu říkáme baklářská skupina. To jsou hřebci, který nemají svůj vlastní harem. Snažili se toho hřebce o tu jeho klisnu a to hříbě připravit, ten hřebec reagoval okamžitě, proháněli tady po té savaně, bylo to naprosto neuvěřitelné. Hřebec byl tentokrát úspěšný a podařilo se mu ochránit svůj harem i před velkou skupinou mladých samců. A v čem je tato zebra tak výjimečná? Zebra bezhřívá je jedním z poddruhů zebry stepní. Liší se od nich v podstatě na první pohled. Laicky řečeno poznáte bezhřívou zebru právě proto, že dospělí jedinci mají velmi redukovanou anebo úplně absentující hřívu. Chybějící hříva však není jediným znakem zebry bezhřívé. Abychom potvrdili i ty méně viditelné rozdíly, navštěvujeme místní improvizované muzeum. Teď jdeme do muzea tady, nebo do sbírek, protože tady, co rangeři najdou lebky, taky tady dávají do takové jako místnosti. Tady jsou sloni, tady máme žirafu, buvolce, tady jsou sektor buvolů zjevně. Takže já teď možná celý den tady budu měřit, přednostně se budu věnovat těm lebkám zeber. V rámci té zebry stepní, ta zebra bezhřívá je v mnoha ohledech velmi zajímavá a velmi osobitá. Podle všeho má největší lebku, což značí, že možná vůbec jako největším podruhem se týče i tělesní velikosti. A má taky výrazný sexuální dimorfismus, což značí nějaký svérázný i sociální systém, lehce odlišnej. Uvažuje se, že ono má největší haremy v rámci zebry stepní. Se týče ztráty hřívy, tak v zásadě nikdo neví, proč se tomu tak děje. Každopádně nastupuje ta ztráta, dochází k té ztrátě hřívy při dosažení dospělosti. Problém u té zebry bezhřívé je ten, že se často na ní zapomínalo. Řada autorů ji neuznávala a i v rámci ochranářské komunity se o ní moc neví. Takže naším cílem bude i shromáždit data, sumarizovat, co se o ní ví, a pokusíme se jí sepsat nějaký článek, aby jsme v podstatě upozornili ochranářskou komunitu na tady ten taxon, že je unikátní, že potřebuje pomoc, a uvidíme, jestli to přinese nějaké plody. Pokud chceme, aby byla zebra bezhřívá zachována i pro budoucí generace, je potřeba především navýšit její počty. Jednak ve volné přírodě, ale také u nás v zoologických zahradách. Ta aktuální situace je taková, že po zoologických zahradách máme okolo 40 zvířat, ale je potřeba počítat s tím, že ta efektivní populace je ještě dramaticky nižší, protože ne všechna ta zvířata jsou v chovné situaci. Je potřeba daleko víc vyměňovat zvířata mezi jednotlivými zahradami a pokusit se ji rozmnožit do počtu, které budou dávat jistotu, že ta populace bude zajištěna. Slunce nad Kidepem pomalu zachází za obzor a obloha hraje všemi odstíny červené. V základním táboře se u praskajícího ohně chystáme na spánek a myslíme na Luďka,
který se expedice bohužel nemohl zúčastnit. Ten má však v současnosti jiné starosti. Je brzy ráno a zoologická zahrada ve dvoře Králové se pomalu probouzí k životu. Dnes čeká zebry náročný den. Dvě z nich totiž budou transportovány do zoologické zahrady v Liberci. Jdeme si taky hodně do čeká. Po tom, co jsou zebrám nastřelené identifikační čipy, je potřeba je opatrně dostat do transportních boxů. Naštěstí jde všechno hladce a během několika minut jsou zebry naložené do nákladního auta a společně vyrážíme na cestu. Oproti jejich předchůdcům, kteří do Čech putovali několik měsíců přes oceán, to mají naše zebry o dost jednodušší. Po necelých 2 hodinách dorazíme do výběhu jejich nového domova. Obě zebry jsou klisny, a proto je důležité, aby je alfa samec přijal do svého harému. Před chvíli jsme spojili 2 královodvorské klisny se zdejším stádem. Všechna zvířata se proběhla po výběhu, podívali se, kde co je. Ta zvířata se musí seznámit s tím výběhem, musí se seznámit sami mezi sebou. A na první pohled, když se na to podíváme, tak to dopadlo výborně, protože zvířata nejsou k sobě agresivní, neskáčou nikde, takže myslím, že to je super. Proč vlastně ten transport proběhl? Protože ty naše 2 kobily, Karmel a Karolina, s tím naším řepcem, Martym, nezabřezli nikdy, i když předtím mláďata tam měli, tak jsme se rozhodli tady s kolegy, že zkusíme tyhle 2 kobily přivést sem do Liberce a že by tady s řepcem Indym mohli zabřeznout. Když se nám tohle podaří, zase se ta skupina krásně rozroste a to je naše cíle. Na to, abychom vytvořili silnou, životaschopnou populaci zeber v chovu v lidské péči, je potřeba dostat je do co nejvíce zoologických zahrad. Momentálně je kromě zoo v Liberci a ve dvoře Králové chová také zoologická zahrada v Praze, Plzni a také u našich slovenských sousedů v Bojnicích a Košicích. Naše expedice v Ugandě se pomalu blíží ke konci a nastal čas zhodnotit její výsledky. Na Kidepo jsme byli připraveni a protože jsme věděli, že zebry tam jsou a na rozdíl od přírodní rezervace Pian Upej, útěková vzdálenost není taková, protože zebry v Pian Upej jsou velmi, velmi plaché a ta situace v Kidepu se velmi změnila. Zebry jsme pozorovali pravidelně a měli jsme možnost se k ním přiblížit. My v tuto chvíli předpokládáme, že jich tam bude někde mezi 200 a 300 kusů. Kromě toho, že se nám podařilo zebry spočítat a získat přesnější data o jejich populaci v Kidepu, měla tato expedice mnohem větší význam. Jedním ze základních impulzů, proč jsme vůbec do Ugandy odjeli, byla zpráva, a to zpráva velmi znepokojivá a z důvěryhodných zdrojů, že Ugandani se chystají posílit velmi slabou populaci v severní části, přímo v Národním parku Kidepo o zebry z Národního parku Laingburo. V Laingburo jsou zebry bémové, kdežto v Národním parku Kidepo jednoznačně zebry bez hříva. Pokud by k tomu došlo, k tomuto záměru, tak by došlo k naprostému zničení tady té poslední životaschopné prosperující populace a byl by to konec zebry bez hříve. Should we have made the transfer from Laingburo to here, we have made a very, very serious conservation blunder, which would not have been able to recover from. Jestli se tato mise může něčím chlubit, tak tím, že jsme velmi pravděpodobně velkou měrou přispěli k tomu, že tento původní plán nebyl a teď už víme, že nebude realizován. Every individual animal has a very big contribution in the balance of nature, which is vital for our continent, which is vital for our planet to function properly. Říci, s jakými pocity odjíždím z Ugandy, je velmi těžké. Já myslím, že budu potřebovat ještě nějaký čas, možná ho nebude málo, než mi to všechno dojde, doteče. Obecně si myslím, že největším úspěchem celé této výpravy je vůbec vzbudit zájem o zebru bez hřívu. V tomto ohledu je nastartováno velmi dobře. We have to put every effort available to make sure that this species continue to live,
So having partners from Czech Republic, Zoological Gardens is a very welcome partnership. Together, we know that we should be able to conserve these species. Z Ugandy se vracíme nadšení. Nadšení z toho, že se nám podařilo najít a spočítat populaci tak vzácného zvířete, jakým je zebra bezhřívá, a pomoci zabránit jejímu úplnému zániku. Ale také nadšení z toho, že jsme potkali lidi, kterým na jejich vlastní přírodě stále záleží a kteří díky novým informacím o tomto unikátním zvířeti udělají vše proto, aby zůstalo zachováno i pro další generace. Yalama, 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 y